A počkej, hele, tam to je non-stop, jak jsme kupovali. No já bych šel jako... Jenže kdo tam půjde, ty vole? Kdykoliv si tam zaskoč, pro cokoliv. Nechce se někdo vodku třeba? Tam je fakt non-stop. Martin tam půjde, Martin tam půjde. Já ne, ale... Já tam první skočím. Já tam první skočím, aby nám ten soudruh Gregor říkal, že když vypijem ty 1,3 deci, že jsme gráfové. Já jsem ji neřekl. To si řekl? To jsi nebyl. Ne, ale víš co? To jsi nebyl. Počkej, neříkej, že to točí, nebyl. Budete někdo pít ještě? Nebo já tě to budu pouštět teďka. Budem. Kefej, kurva, netočil všechno do prdele. Tak aby to tam bylo, tak já to musím vysvětlit. No. My jsme tam No já. našli 0,3 litrů nějakého podezřelého alkoholu. A chtěli jsme ho To je kola. A Gregi nám vypráví. Ne, to je poslední, co tady jako je. Takže Ty jsi to to znáte vy. no já vím. Ne, to je skoro se mi Ty to Já jsem přesně, to je přesně to jsem řekl. Já jsem přišel k Martinovi a říkal jsem, to si děláš srandu. No, ale to skoro se mi Tady najdeš, co teče a prostě to vyžereš jak nějaký idiot, tak prostě to se nedělá, že jo. No prostě jsi fakt úplná svině, že prostě si nekoupíš vlastní alkohol, který budeš u někoho cizího doma pít. Ale místo toho tady budeš prostě hledat po nějakých koutech nějaký prostě archivní ročník něčeho, co si tady ten člověk schovává a přijde a vyžáhne to, co teče, no tak promiň, že jsem teda řekl svůj názor, že s tímhle nesouhlasím, no, tak ale si myslím, že tohle není správně, jo. Gregi zapomněl říct za prvý, že kamkoliv, kdykoliv přišel a nalo se něco, co bylo z domácího, tak bylo úplně super. Já bych šel. To za prvé. Za druhý tam skočíme něco nakoupit. A za třetí je nejdůležitější to, že Honzu Kvačka konkrétně nebude bolet pitomá 1/3. Jo, to nebude prcat. 1/3 jakýhokoliv alkoholu. Za prvý si myslím, že to není dobrý alkohol. A za třetí si myslím, že Gregi to dramatizuje takovým stylem, že je to úplný pičí dneska. Dneska jsi zvolený za piču roku. Hele, byli jsme To švětičku ráku, ale do prdele. Jsi něco chtěl, vole, tak se na to... Ty se tomu budeš smát, vole, ten čurák. Ty se tomu budeš teprve Ty se smát. to budeš smát, vole.